dát nám hmoty. Zdravá zase. Jenom opravdu, to není modelovací čokoláda, ale cukrářské modelovací hmoty, které se přivádí úplně z cukru. Takže se s nimi musí pracovat velmi opatrně. Musím si rozpracovat nejdřív, musíme udělat pohodlné náčrty, protože to není jenom cukrářská modelovací hmota, ale máme tam i tvořený převážně třeba makový polystyrenový, který nám s tím malinko pomáhají. Vyřežíme do takových různých tvarů podle náčrtu a pak postupně teprve dotvarováváme ty modely tou cukrářskou modelovací hmotou. Já bych ještě chtěla upřesnit, že právě na ty světové výstavy v minulosti byla podmínka, že všechny části musí být jedlé, takže to vypomáhání taky mnohdy není možné. Jo? Musí se zjistit všechna pravidla té soutěže, co lze a co nelze. A pokud by došlo k nějakému pochybení i v té části, která není vidět, tak samozřejmě by mohla být potom diskvalifikována ta osoba s tím soutěžním exponátem, což by byla veliká škoda. Chcete ťuknout ještě, abyste mohli dál mluvit? Víš, co, tak jako by asi bylo zajímavý, že jo? Budou se pak novináři určitě ptát a já jenom jako z hlediska toho transportu, když už to máte hotový a máte to někam vést a není to takhle malý a placatý, nebo malý a hranatý, ale je to opravdu takhle. Jak ono se to veze, těch 2000 kiláků přes Evropu, abyste to tam dovezli vůbec, aby se na to ty lidi mohli podívat? No váš, nebo naše škola má nejen šikovného ředitele, ale i řidiče. Takže pan ředitel teda po jako některých peripetích, kdy opravdu ten exponát byl rozměrově veliký, jak jsme tady vzpomínali právě tu chobotnici na rozbouřeném moři, tak dával děvčatům už vždycky těžký úkol, aby se vešli do nějakých rozměrů, které se lépe naloží do našeho vozidla, s kterým se plánuje, že pojedeme. No a potom už ta technika bohužel visí na něm, takže věřím, že k tomu ještě budeme něco dodat. No, transport to je vždycky taková bolestivá událost, protože když si představíte, že na tom děvčata 4 měsíce pracují a pak my jim to s druhým řidičem během té jízdy zpětně zničíme nějakým neobratným manévrem, tak to jako by nešlo. No ale zase na druhou stranu jsme zažili, že po 4měsíční práci jsme stáli před dilematem, jak ten exponát do toho autobusu dostat, protože to tam prostě žádným způsobem nešlo. A teď ono se to nedá tak jako moc naklápět, no, takže to je kolikrát opravdu to, co tady mají pánové za muzeem, za druhou budovou, ten ježek pleci. No, tak se s tím tak všelijak musí. No, takže pak jsem je poprosil, ne, že by to byl příkaz, aby prostě ty exponáty měly do těch 80krát, pak na délku už to jde, ale když máte projít dveřmi, tady pánové z Muzea Kurizy dobře pamatují, když jsme přivezli ten zámek a než jsme zkusili jedny dveře, nešlo to, druhé dveře také to nešlo. Pak jsme zkusili velké okno, tam by to šlo, ale hned v zápětí tam byly dveře, jestli si dobře zpomínáte. Takže to také nešlo. To se mi přitížilo. Ono, a rozříznout to na dvě části a zase to spojit, to opravdu, to by bylo vidět. Takže ten transport, už to máme zvládnuté, jo? Už přeci jenom víme, co se může, co se nesmí. A zatím se nám nestalo, že by jsme to dovezli rozbité. Nicméně nějaké drobné obsesy a takové věci tam způsobí pak nějaké problémy, ale děvčata jsou natolik šikovná, že tam jsou asi 2 hodiny, kdy se otevře, pirouň se otevře to výstaviště a my máme 2 hodiny na to, aby se to nainstalovalo, naaranžovalo, připravilo. Takže oni za ty 2 hodiny to stěno opraví. Mimo kamery, žertovná událost ze Stuttgartu, na ty 2 hodiny nám v té hlavní hale vypnuli elektřiny. No, takže jsme se doprovod rozdělili, každý jsme vzali jeden mobilní telefon a svítili jsme děvčatům a oni při světle té baterky z mobilu to opravovali, vylepšovali a dávali dohromady. Takže i takovéhle zajímavé příhody toho zažili.
Já bych se chtěl ještě zeptat asi Anety teda, jak se to vlastně dělá? Já mám jakoby tu představu, ale teď, protože tohle je jako nějaký vrchol té cukrařiny, tak to se dělá podle chlapky, nebo zjišťujete i třeba na ty rozměry, když se zeptám na to jablko, jo? Nebo jestli jdete do úplně nějakých detailů, které jsou vidět jako na nějakém tom zobrazení. Jestli se musí na něco čekat, že něco zaschne a pak se pokračuje. Nebo jak dlouho třeba ta koruna trvá, nebo vám trvalo, než jste to vyrobili. Byť jsou v tom samozřejmě nějaký prodlevy, to nevím, jestli to neudělá. To je teda přímo mé dílo. Ale hlavně je důležité držet se nějakých těch proporcí, protože vždycky tiskneme třeba přímo ty proporce, kolik co je vysoký. Tiskneme si fotky hlavně pro tu inspiraci a postupně dovytváříme ty díla. Hlavně teda, aby to všechno zaschlo, aby to drželo, jak jsme dneska poznali, tak je všechno to chatrné, jak už to schne. Tam se něco jakoby ty spoje, tam se něco jako lepí, nebo čím se to jako spojuje, když... My teda používáme rozpracovanou cukrářskou hmotu a s malinko rumem, a protože je takový lepidlo, tak tím si pomáháme a lepíme tady ty třeba drahokamy, ty můžete vidět. A ty barvy? Používáme gelové barvy, které vlastně taky pomáháme si třeba tím rumíkem nebo různým alkoholem, že si to můžeme naředit, můžeme s nima dokonce malovat. Nebo taky prachové barvy, to vlastně děláme toto vystínování a různý takový detaily pro prachovýma barvičkama, to děláme. Prachový barvy znamená, že to je nějaký prášek, který se něčem rozdělá. Prášek, tak to tak no, to je to, že oni musí čekat, až to zaschne stvrdne. No, ale pak zas naopak, když už je to hotové, je to tvrdé, tak se to pak zas může třeba lámat. No, jasně, jo. A dá se něco třeba opravit? Když, jo, já nevím, při tom barvení nebo něčím takové. Potom už to jde teda stěží a musíme to různě ještě jako třeba ty modelovací hmoty vystihnout správný odstín, aby to bylo všechno stejné, aby to nebylo vidět správně zahladit a se všechno domalovávat, tak je to pak složitý proces. Můžu já vstoupit tady k té otázce? Jak jsme tam chodili s panem ředitelem, tak tam mají krásnou takovou orlici, jak sedí na hnízdě. Já se rozhodla pojeřit. Orlici, jak sedí na hnízdě, ve hnízdě vajíčka a teď tam hnízdá. Mně se to hrozně líbilo. A pan ředitel říkal, no to už je jenom takový zbytek. Protože nad tou orlicí, aby to byla ta rodina, tak ještě stál orel s rozpjatýma křídlama. Což samo o sobě, už to bylo takhle velký, ještě orel s rozpjatýma křídlama. A my jsme to půjčili do spřátelné školy, který se nám dušovali, že s tím nic neprovedou. Tam to postavili, nedali na to žádnou vitrínu a přišlo nějaký dítě a takhle dalo orlovi ty křídla takhle úlomem. A ty naše holky řekly, že už to opravovat nebudou, protože už jako už je ten umělecký duch toho díla už je jako pryč, tak prostě jsme orla normálně, si ho snědli nebo co. A zůstala jenom orlice nad tím křídlem. Je tak? Ten nám tím hnízdem. Dokonce, jo. Že oni jsou prostě tak jako hrdí na to, že když tam někde něco, tak já ještě mám, prvně, no. ještě mám jednu takovou poznámku. Za prvé dotaz. Neměli by byste nějaké fotky, teď se ptám třeba na něco, co už proběhlo, jo, kde by bylo vidět, jako, jak to vzniká, myslím, jakoby z průběhu té výroby. Jo? Protože my máme tu zkušenost, třeba tady s návštěvníkama toho našeho muzea, že ty lidi, jak vidějí vždycky až ten výsledek, tak vlastně propadají takovému tomu pokušení si myslet, že to je vlastně všechno jednoduché. Protože už to vidím hotový, no tak někdo to udělal, dvě zlatý medaile, hurá, tak co tady máte dál a tak. Ale ten proces, to mně to přijde jako, že tomu bychom se měli chodit sklánět ve chvíli, kdy to vzniká, jo? Protože v tu chvíli teprve člověk pochopí, co vy to máte všechno jako v rukách a v hlavě a tak dále. Tak to máte fotky, že jo? Co máme už i vysypaný. Poslední oficiální část, jako předám vám knihu s tím zápisem, jak jste dobrý. A udělám z toho nějakou fotečku. A já jsem si teď vymyslel, jestli bychom to mohli tak spáchat, pane řediteli, že já bych vám takhle dal knihu,
Vzal bych si do ruky ty český lvy, protože kniha pojede do Paky a český lvy zůstanou v Pelzimově.